Sportovním nadšencům všech věkových kategorií je určen nový multifunkční sportovní areál ve Velkých Bílovicích. S myšlenkou na jeho vznik přišlo už předchozí vedení města a v těchto dnech si jej už místní užívají naplno. O tom, jak sportoviště vznikalo, nám pověděla starostka Lenka Grofová. Nacházíme se na novém sportovním areálu, který jsme vybudovali v letech 2019 a 2020. Součástí tohoto sportovního areálu je multifunkční hřiště, beach volejbalové hřiště, inline dráha, adventure golf, workoutové hřiště, skatepark a dětské hřiště. Myšlenka vybudovat tento sportovní areál vznikla ještě za minulého vedení. Důvodem bylo to, že Velké Bílovice určitě potřebovaly místo, kde se budou shromažďovat nejenom malé děti, ale aby tady byla možnost využití i pro děti starší a samozřejmě i pro dospělé. O tom, že se Velkým Bílovicím povedlo vybudovat impozantní sportoviště, není pochyb. Areál vznikal ve dvou etapách v letech 2019 a 2020. Projektovou dokumentaci na tento sportovní areál dělala společnost Garant z Otrokovic. Se stavbou se začalo v listopadu 2018. Hlavním zhotovitelem bylo sdružení společností vodohospodářské stavby Javorník a společností Pardoza. První etapě, to znamená, v roce 2019 se vybudovalo multifunkční hřiště, beach volejbal a inline dráha, kterou jsme následně v květnu 2020 již dali do provozu a následně do konce roku 2020 si vybudovali ostatní sportoviště. Multifunkční areál nabízí vyžití opravdu všem. Malé děti se mohou vyřádit na hřišti, pro ty starší slouží pump track nebo skatepark. Sportoviště se navíc příhodně nachází hned u zdejší základní školy. Přesto, že zpočátku měli někteří občané jinou představu o využití tohoto místa, jsou nakonec výsledkem více než spokojeni. Když jsme začali tento areál budovat, tak ne všichni k tomu přihlíželi pozitivně, měli jinou představu o využití tady tohoto místa, ale dnes, když vidí, kolik je tady dětí a kolik opravdu i starších dětí to zvedlo od počítače, tak přiznali, že to určitě význam mělo, tato investice. Areál je v určených hodinách a samozřejmě při dodržení provozních podmínek přístupný místní veřejnosti. Máme tady správce, je přístupné od 9 hodin od rána do 9 do večera. Máme tady už tradičně rezervované multifunkční hřiště a beach volejbalové hřiště pro místní skupiny, které navštěvují tady toto hřiště pravidelně. Adventure golf, tak ten je samozřejmě pro širokou veřejnost, tak jak všechny hřiště. Skatepark může využívat taky samozřejmě kdokoliv za dodržování všech takových kritérií, které jsou uvedeno v provozním řádu. No a samozřejmě dětské hřiště je navštěvováno zejména malými dětmi z rodiči. V původní projektové dokumentaci nebyla pumptracková dráha. Myšlenka na její realizaci vznikla později a podíleli se na ní, samozřejmě pod odborným dohledem, také místní obyvatelé. Součástí areálu původně nebyla pumptracková dráha. To byla myšlenka, která vznikla na jaře v roce 2020 a s tím, že se rozhodlo, že tuto pumptrackovou dráhu podle nového projektu, který jsme na to udělali, budeme tvořit pod samozřejmě odborným dohledem, ale bude se na to podílet i naši spoluobčané, takže jsem byla moc ráda, že se aktivně podíleli prostě naše děti, tatínci a podařilo se nám i tady tento prostor využít v maximální míře. Výhledově se mohou jak malí, tak velcí sportovci těšit na velmi zajímavé odpoledne. Vzhledem k epidemiologické situaci jsme bohužel nemohli udělat žádné slavnostní otevření tady tohoto areálu, ale určitě bychom chtěli udělat v letních měsících nějaké představení jednotlivých sportovišť. Máme i slíbenou účast sportovců, který by se představili třeba na skateparku nebo na tom pumptracku. Z Velkých Bílovic se s vámi loučí Regionální televize Jih.